Ondřej Štyler tady zvládl první kolo na turnaji v Říčanech, když porazil českého kréna tady a ještě Paroulka v poměru 7-5, 7-6 a 7-1 v tiebreaku. Tak Ondro, gratuluju a jak jste ten zápas viděl? Tak myslím si, že tím, že jsem vyhrál, jsem mu docela rád. A ten průběh byl zajímavý, vlastně první set jsem měl docela pohod, vlastně s jedním breakem jsem vyhrál 7-5. Druhý set jsem měl 2-5, tam jsem si blbě prohrál a servisy, s tím už jsem tak spokojený nebyl, ale zakončil jsem to docela dobrým tiebreakem. A vítězství, to je to hlavní asi. Zmínil jste ten druhý set, tak co se tam dělo, že to bylo tak, dá se říct, trošku jiné a nešlo vám ten servis? Nevím, možná jsem začátek trošku podcenil, ale ten první servírací game vlastně jsem nezahrál úplně nejlíp, tam se trošku zkomplikovalo a nevím, pak už se to od toho nějak odvíjelo. Vy jste už ten zápas mohl ukončit dříve, jste podával ve 12. gemu na vítězství, tam to nevyšlo, tak jak jste to tam viděl, ten 12. gem? Viděl jsem to tak, že tam chybělo trošku klidu, který bych rád přenesl do dalších zápasů a jinak si myslím, že jsem nezapodával úplně nejlíp, mohl jsem zapodávat trošku líp, ale jinak jsem zahrál docela aktivně, nebál jsem se toho a prostě to, že to nevyšlo, tak to se může stát a pak je důležité, že jsem zvládl ten tiebreak. Jak se vám hrálo proti Tadeášovi? On mi před zápasem říkal, že jste spolu trénovali v posledním týdnu, tak jaké to je, když vlastně hrajete proti svému sparingu, dá se říct? Nevím, tak my vlastně trénujeme pořád spolu na Štvanici, skoro každý druhý den hrajeme spolu. Je to, známe se, takže vlastně víme tak trošku, co od druhého čekat. Nevím, je to jiný, než když hrajete proti někomu, koho neznáte. Jak jste spokojen se svojí hrou? Jsem spokojený se svojí hrou, snažím se dělat určitý věci a ty se mi dneska docela dařily, takže jsem docela spokojený. Tak jo, děkuju a gratuluju.